Tak já vás tady všechny vítám na programu číslo B, nebo na programu B, s tím, že je teda mají malou povinností přivítat tady naše tři bývalé vedoucí tady kavárny, kteří tu strávili za posledních několik let, spoustu doufám příjemného času. A jsou tak hodní, že se s námi přišli podělit o své zkušenosti, jaký to bylo. Jíst kavárnu, kafe na půl cesty. Poprosím asi nejdřív, jestli byste se mohli postupně představit, říct asi nějakým, jaký období jste vlastně tady strávili na pozici vedoucí, jak jste se třeba na ní dostali, jak dlouho jste to dělali, tyhle práce. Asi začnu po pořadě. Dobře, tak já jsem Martina Francuchová, do kavárny jsem na pozici vedoucí nastoupila na přelomu let 2008-2009, teda prosinec 2008 a byla jsem tady asi rok a půl a pak jsem odcházela na mateřskou, takže myslím si nejkratší čas možná z vás. A jak jsem se sem dostala? No, na to asi nikdy nezapomenu, na tříkolové výběrové řízení, které ještě probíhalo tady v budově za kavárnou, která už je teda dávno stržená. A nastupovala jsem sem po kolegyně Světlaně, která tady podle mě byla poměrně dlouhou dobu, a po Lucce nebo vůbec po těch začátkách kavárny dost tu rehabilitaci vybudovala, takže jsem to vlastně přebírala po někom, kdo kavárnu hodně dobře znal, kdo tady na tom odvedl velký kus práce, a tak jsem se snažila v tom pokračovat. Tak já možná budu, když to vím, tak jako chronologicky ano, tak vlastně po tom, co Martina otěhotněla, tak proběhlo výběrové řízení, který vlastně tenkrát vyhrála Jana Nikolová, která byla kolegyně z páté kolony a zaučovala se a všechno jako nabralo ten správný směr a byla to jako, určitě to byl člověk na správném místě, ale osud tomu taky chtěl, že otěhotněla také. Sedla si prostě na židli po Martině, jo, takže to jsme potom vyřadili, tu dostal Radek Provozní, jo, aby jsem stejnou jako který problém, teda, potom teda netrpěla i já. Takže jsem vlastně po tom, co otěhotněla rizikově, takže to muselo proběhnout nějak rychle celkem, tak jsem teda byla takhle řízením osudu dosazena do téhle funkce, takže tak trošku jako omylem osudem. A bylo to teda od roku 2010 a byla jsem na té pozici do 2011, myslím, dva roky asi, 2010, nebo 12, 2012, tak, takže dva roky. A byl to pro mě moc hezký čas, protože vlastně byla jsem tady jako terapeutka předtím rok a potom asi dál potom v dalších vstupech, tak to nechápu. Jo, tak já jsem Petra Pípalová a vedoucí kavárny jsem dělala teda v letech 2012 až 2016. A čili 3-4 roky. Předtím jsem tady pracovala už delší dobu na více do pozicích. Začínala jsem tady jako barmanka, pak jako asistentka, pak terapeutka a pak teda konečně už mě pustila k vedoucí. Jsem tady nejdřív, tak to pak na mě zbylo. No, tak ale, jo, byl to moc pěkný čas. A je pravda, že jak říkala Martina, dost věcí už se tady stihlo, hlavně ohledně rehabilitace, zkvalitnit za Světlany a my už jsme to potom mohli jenom tak nějak jako tunit a do detailů ladit a no, takže to už tak náročné bylo. Tak jo, moc díky za představení. A další program, teda máme připravené nějaké všetečné otázky na vedoucí, s tím, že bych to asi i nechala volně, pokud by vás případně napadaly nějaké otázky v průběhu k těm konkrétním tématům, klidně se asi hlašte, ptejte, vstupujte, pokud byste něco chtěli vědět.
Tak první záludná otázka. Co byla největší výzva ve vašem vedení? Třeba pro mě asi největší výzva bylo, že já jsem oproti holkám neměla tu zkušenost, že bych tady předtím byla jakoby terapeut a pracovala jsem vlastně s klientama a zároveň jsem, pro mě byla úplná novinka spojení té jako sociální služby s tou provozní částí. Takže pro mě třeba opravdu jedna z největších výzev byly první čarodejnice v roce jako 2009, kdy jsem opravdu měla nějakou představu, měla jsem to jako odsvětlany dost podrobně jakoby předaný, ale samotná ta realizace toho, jak se dá skloubit to, že tady ráno ještě budou ty klienti a vlastně během toho dne se z toho stane jakoby veliká prostě akce, která musí jako klapnout a druhý den se znovu vracíme jako do rehabilitace, tak tohle třeba poprvé pro mě byla fakt teda velká výzva to zvládnout a aby to všechno prostě proběhlo dobře. A proběhlo? Já myslím, že jo. Já myslím, že proběhlo to, kavárna zůstala stát, klienti zůstali a funguje to doteď, takže řekla bych, že jo. Jo, jo, jo. Tak jo, díky. Je taky poslouchat. Tak když já jsem přemýšlela o výzvě, která pro mě byla nějak jako největší, tak to bylo asi nějak jako zvládnout tu vedoucovskou roli nebo stát, dostat se na ní vzhledem k tomu, že jsem pracovala s kolegy, kteří byli i moji, nebo jsou pořád naštěstí i moji kamarádi, tak najednou se dostat do té vedoucovské role a být jim vedoucí, tak to bylo pro mě náročný. Musela jsem si dost věcí v sobě nějak jako srovnat si i s nima a to asi bylo. No. Potom samozřejmě to skloubení provozu a té služby sebou přináší i fakt jako velký nároky na ty pracovníky, co tady pracujou a na terapeuty především. A takže nějak vždycky jako každý jaro vlastně pro nás byla velká výzva a nějak ten tým udržet a motivovat a povzbudit, tak to bylo taky docela náročný. Jarní období přelomový. Proč? Jo, proč? Protože jakmile se vysvětne sluníčko, tak tady z parku vyskákají lidi, asi se křují, já nevím, ale prostě najednou jsou tady strašně velký fronty. A do toho jako zvládnout všechny ty týmy klientský, barmanský, terapeutický, aby to na těch změnách zvládli, tak to je docela masakr. Jako pro ty lidi samotní. No pro mě teda nejtěžší asi bylo ve 2 hodiny ráno, když mi zazvonil telefon pracovní a volali mi z Jablotronu, že je v objektu nějaký pohyb, tak se zvednout a jít tady jako do kavárny řešit nějaký vlopání nebo případného psa zapomenutýho tady z noci. Tak to byly docela výzvy jako noční, který potom Pípa už tolik neužila, protože když už se nám tady nainstalovaly ty rolety, tak už jako tyhle krádeže docela ustaly, tak to ještě tak jako usměvná výzva, vzpomínka zároveň. Ale bych se teda jenom takhle jako nehumorizovala, tak musím říct, že teda pro mě taky asi nejtěžší nebo největší výzvou bylo to, co potvrdím, co se říkala Pípa, jako skloubit ten provoz s tím, aby to byla opravdu jako dobrá rehabilitace, aby člověk měl pocit, že fakt jakoby toho klienta jako nevystavuje ještě většímu stresu, než jako, nevím, když se někde jako prát vlastně s tou nemocí. Sám, tak jako aby to bylo pro ně vlastně pořád užitečný, smysluplný a zároveň, aby vlastně zákazník dostal dobrou službu a kvalitní servis, který nějakým způsobem jsme jako furt chtěli udržet, jo, že takový to jako rehabilitace versus provoz, myslím, že to je taková jako písnička, kterou vlastně jako pějeme celou dobu a myslím si, že bude vlastně se táhnout jako kafe, jako taková červená nit, asi takový never ending story, jo. Myslím, že to je
prostě něco, co prostě k tomuhle projektu patří a bude to výzva asi pro každého vedoucího, takže to můžeme potvrdit, co už tady bylo řečeno. Ale napadá mě teda, že když už se to nakousli, fakt rehabilitace, provoz, velký téma pro kaféčko, tak jestli za těch několik let, co právě jste se vystřídali na té pozici, jestli v tom třeba vidíte nějaké věci, které tomu fakt jako prospěly, nebo byly takový přelomový v tom, aby se to třeba posouvalo tím správným směrem. Co vás napadne? Tak mě třeba přijde, že se opravdu velká změna nastala tím, že vlastně, když jsem přišel Radek jako provozní, který tady vlastně jakoby nastupoval, když já jsem tady byla a je tady pořád. A kdy opravdu jako si velice dobře a zodpovědně převzal tu provozní část té kavárny a já třeba vím, že jsem to fakt mohla v jistým ohledu pustit a věděla jsem, že je tady člověk, který prostě se o tyhle ty věci jako dobře postará, zároveň rozumí tomu, proč vlastně nemůže za každou cenu jenom prostě dělat ten provoz a že rozumí tomu, že v některých věcech prostě ten provoz musí ustoupit té rehabilitaci. A taky mi přišlo, že jsme o tom hodně vždycky mluvili, že to bylo jako důležité, že ať už to bylo s barmanským týmem, s terapeutickým týmem, vždycky prostě jsme ty věci otvírali a snažili jsme se hledat ty jako nejlepší cesty a už jenom to, když se to pojmenuje, mluví se o tom a ví se, že s některýma věcma se prostě nedá nic udělat, tak je ale dobrý se v nich jako ujistit a říct si, no prostě tohle, jak říkala Petra, tohle prostě v té kavárně bude patřit a bude to vždycky její jakoby velký téma. Za mě jako bylo, nebo pro mě jako nejstěžejnější vždycky bylo to, že je jasně daný, že rehabilitace je vždycky jako prioritní tady pro kavárnu a že ačkoliv samozřejmě na provozu a na tržbách jsme závislí existenčně, tak prostě rehabilitace má vždycky přednost. To znamená, že to nám vždycky jako pomáhá při nějakém rozhodování, co a jak. No, docela úlevný je takový to, jako že jo, tak teďka hold, ten provoz se nezboří, ačkoliv se snažíme nabízet kvalitní služby všechno, ale prostě tohle má přednost. Myslím, že i z nějakých jako konkrétních třeba jako věcí, co mě napadá, je, že třeba jsme postupem času a postupem vlastně navyšování provozu, zvlášť jakoby večer a při právě jakoby večerních akcích, koncertech jsme třeba zrušili klientské směny a nechali jsme vlastně jenom čistě pro nějakou případnou nabídku pro někoho, kdo jakoby už se na to hodně cítí nebo je na to dobře připravený, protože opravdu večery jsou tady hodně jakoby frekventovaný, náročný, protáhne se provoz jako dlouze. Čili já si ještě pamatuju, jakoby za nás ještě bývaly třeba dva dny nebo dva večery v týdnu, kdy jsme tady byli vlastně do noci s klientama, zavírali jsme v 11 hodin a museli jsme zároveň jako některý zákazníky už upohánět vlastně v odchodu, což je zase jakoby provozně škoda, že jo, a je to jako nevyužitý potenciál. Takže tohle si myslím, že třeba byl jeden jako z konkrétních kroků, jako jak nějak vlastně ten provoz i trošku rozdělit na to, kdy je to víc jakoby pro klienty, nebo kdy je tady jakoby víc práce s klientama, která je zajištěná terapeutama a kdy je to tady víc opravdu o té hospodě, o tom jako baru, o tom jako klubu, kdy to obstarají vlastně barmani, brigádníci, kteří vlastně jsou na tu nějakou vyšší zátěž, samozřejmě jinak koncipovaní. Jo, to je pravda, že to bylo taky dost zásadní, jako tohle to rozdělení vůbec v tom čase toho prostoru, že do 6 je to rehabilitace, od 6 je to bar. A vlastně dřív tady ještě předtím vlastně tady terapeuti měli ty směny od rána až do zavíračky, že vlastně barmani byli jenom jako výpomoc k ním. Třeba víc než 12 hodin. Ne, že to bylo jako napnulený třeba. Někdo si to dal dohromady, ale asi spíš výjimečně. Myslím, že co ještě taky takový docela jakoby téma, nebo hodně často jsme to řešili, že vlastně to, jak k nám klienti přichází, si úplně nemůžeme vybírat, nebo byly doby, i kdy třeba jsme měli relativně nedostatek klientů, anebo třeba i se
řada klientů, zhoršil se jim zdravotní stav a najednou nám prostě vypadlo pár lidí, který jsme museli nějakým způsobem, ale v rámci těch směn, že jo, obstarat nebo prostě zajistit ten provoz. Tak myslím, že i docela taky zafungovalo po čase, že jsme vlastně spolupracovali na těch směnách právě i s těma brigádníkama, barmanama, což myslím, že bylo jako v obou straně vlastně přínosný, že se potkávali jakoby za barem klienti s barmanama, společně s terapeutem a byl vlastně celý takový jako docela hezký tým, že si myslím, že to bylo jako v obou straně přínosný. A vytrvalo nám to i tenhle ten trn jako z paty, když prostě klienti vypadávali, ale zároveň nemůžete za něj přijmout někoho úplně novýho, protože pořád mu držíte místo, protože se může za 14 dní, za měsíc vrátit zpátky. Takže to je taky takový, co asi myslím, oproti třeba jiným kavárnám, že nebo klasickým nějakým provozu, kde máte jasného zaměstnance a když prostě není, tak není, vemete někoho jiného. Další se zeptám, jaký vnímáte největší přínosy pracovního tréninku pro klienty ve službě tady v kafečku? Tak já si myslím, že to je opravdu to, že ty lidi, nebo tady v kavárně vždycky byli ty klienti, kteří většinou byli na začátku té nemoci a že to opravdu bylo jako takový dost nakopnutí zpátky prostě do toho běžného režimu, do toho, aby vlastně se neprodlužovala ta doba, kdy teda jakoby jsou v léčbě, ale vlastně jako nejsou v tom jakoby co nejběžnějším prostě jakoby módu a životě. Takže přesně po tom, co ti lidé prostě jakoby se potkají s tou nemocí, začnou být prostě medikovaný, začnou prostě vůbec se s tím jakoby prát a začnou prostě o té nemoci a o tom všem, co se jim v tom životě změnilo, mluvit, tak do toho vlastně, ale dost často pak jako začali z různých důvodů i třeba vlivem té medikace ztrácet vlastně ty jakoby běžný prostě návyky. A v tom mi přišlo, že když se to podařilo, že opravdu jsem ten psychiatr to třeba doporučil tomu klientovi, nebo on sám prostě byl takhle jakoby aktivní a podařilo se to, že vlastně hnedka potom zamedikování a potom, co se dostal z toho nejhoršího, přišel sem, tak to mi přišlo, že teda opravdu fungovalo dobře. To nakopnutí zpátky. No a já si myslím, že to nakopnutí se právě děje nejvíc tím, že člověk pracuje za barem, protože ať je člověk zdravý nebo nemocný, tak si myslím, že ten, kdo má zkušenost s prací za barem, tak ví, že to vždycky nějakým způsobem člověka zocelí nebo prostě otrká, že za barem se člověk potká s různýma typama lidí, musí řešit různý konflikty, nepříjemný zákazníky, opilý zákazníky, agresivní zákazníky, ale i třeba milý zákazníky a tak a vůbec. No, takže myslím, že takovým pojítkem pro lidi s duševním onemocněním, ale vlastně mi tak napadá vůbec jako pro lidi, kteří jsou další dobu doma, mimo práci, tak je snížený sebevědomí, což potom jako zamezuje, že jo, dalším věcem najít si tu práci, mít nějaký vztahy kvalitní a tedy. A to si myslím, že právě jako ta práce za barem je v tomhle dost jako nápomocná. Myslím, že holky řekli už to zásadní, no, jakoby mít ten smysl prostě, mít proč vůbec stát ráno z postele a někam jít, ten pocit povinnosti a to, že mě tam někdo čeká, že tam vlastně nějak jako musím dorazit. Nutnost jako komunikovat, to říká Půlka krásně, a vlastně potkat se tady s lidmi, s kterými jsem si vlastně rovnej, za barem, i když jako je to terapeut nebo barman nebo radik provozní, tak prostě myslím, že to se tady vždycky v kafé dařilo vlastně jednat společně, opravdu tak jako jsme partneři, jsme na jedné lodi, spolu děláme to kafe, spolu tady řešíme
vlastně i nějaké nepříjemnosti, ale zároveň si pokecáme za barem o fotbale, o herce, o muzice, o filmech. A že vlastně jsem měla pocit, že jsem fakt jakoby klienti chodí jako na místo, kde prostě jsou braný vážně, kde jsou prostě za lidi, ne pacient, který konzumuje nějakou péči, jo, že prostě tady vzniklo tady spoustu, myslím, přátelství mezi klientama, třeba vztahu i dokonce. Co si budeme povídat, už jenom i když jdete od metra sem do toho parku, tak jakoby na vás docela díky té zeleně dolejhá taková jako příjemná, klidná atmosféra. Takže už jsem i slyšela jako z úst klientů, že vlastně sem rádi chodí i kvůli tomu, že vlastně kafe je na takhle jako prýma místě, že i myslím to místo samotné docela je takový jako uzdravný, no, že to má svůj smysl. Já se chci zeptat, jestli existovala nějaká provázanost se zdravotními službami v období, kdy vy jste vlastně byli na pozici vedoucí kavárny, jak to třeba probíhalo, jestli tam byly nějaké překážky, které jste vnímali právě s těma zdravotnickýma službama a těma rehabilitačníma. To bylo možná, v tomhle pak se ještě řeknou holky. Co já si pamatuju, tak vždycky tady byla nějaká, nebo byla tady vždycky spolupráce s Ondřejovem, to navazuje na to, o co vlastně mluvil venku doktor Jaronmek, vlastně jak celá ta kavárna vznikla. Zároveň tím, že třeba máme jako Green Doors ještě třeba kavárnu v Bohnicích, tak tam ta provázanost byla jasná, ale vlastně i ti psychiatři, terapeuti věděli právě i o kafe na půl cesty, takže i třeba z Bohnic jako doporučovali svým jakoby klientům, pacientům tady rehabilitaci, ale takže jim to, že to bylo jakoby na formě jakoby doporučení, ale za mě já si nepamatuju, že bychom úplně měli třeba nějakou užší spolupráci s, jako s jednotlivým psychiatrem, terapeutem, to možná víc holky. No, tak já bych spolupráci se zdravotnickýma službama zhodnotila, že se to jako postupně vyvíjalo od nějaký fáze, kdy jsme byli tak trošku jako ostýchavější, že vlastně jako ten doktor je nějaká jako autorita a teda až po fázi, kdy je to partner, je to vlastně kolega, kterýho je strašně fajn do toho zapojit a strašně jako to pak nese výsledky, je to užitečný. A to nám potvrzují právě i ti psychiatři, kteří si tu spolupráci taky chválí. Ta spolupráce vlastně dospěla až do té fáze, že jsme měli vlastně součást týmu jednoho psychiatra a ten vlastně k nám docházel pravidelně jednou měsíčně a spolu jsme konzultovali, společně jako by celým týmem jsme konzultovali jednotlivý případy nebo i obecně jsme se bavili o nějakých tématech, které jsou nějak jako společný. A takže to za mě to bylo strašně užitečné a moc fajn. Jaký jsou překážky, tak to je jako jednoznačně čas, který mám pocit, že ti psychiatři nemají, ale tuplem. Jako předdovolat se nějakému psychiatrovi, to tady usmívají kolegyně, tak to asi mi dáte za pravdu, že to je fakt pěkně dlouhou trať a chce to hodně trpělivosti a domlouvat schůzky a teda. Vím i od kolegyň terapeutek, že si ty spolupráce moc chválili a že si hodně chválili jakoby osobní schůzky, který se účastnil i klient, terapeut, psychiatr. To si myslím, že je úplně jako nejlepší možnost, když se nemluví o klientovi nějak jako mimo něj, ale že ten člověk sám je součástí té léčby a toho plánu, dejme tomu, a sám se podílí na tom rozhodování. Já ráda vlastně slyším teďka od Pípy, protože jsem vlastně byla u toho zrodu, kdy jsme tohle psali do norských fondů, že bychom chtěli psychiatra v týmu, tak jsme říkali jako roky jinak s psychiatrem.
Takže slyším teďka jako ohlasy, že se to podařilo a fungovalo to dobře. Protože to bylo taky jakoby vlastně jedno velký téma, který jsem potom pak na metodické pozici hodně jako řešila, že vlastně neumíme vlastně možná spolupracovat, nebo nejsme možná dostatečně asertivní, nebo nemluvíme možná i stejným jazykem. A trochu se toho bojíme a že vlastně potřebujeme v tomhle tom trošku se tak jako pocvičit nebo prostě proniknout, otevřít tu bránu, otevřít ty dveře směrem jako do toho zdravotnického sektoru. A myslím si, že to, nebo když jsem hodně přemýšlela o tom, čím to jako je, tak myslím, že jsme taky naráželi i v té praxi na to, že to je opravdu odlišným diskurzem, odlišným jako kontextem, v kterým se pohybujeme. A i odlišnou jako mírou odpovědnosti, kterou má psychiatr, kterou má sociální pracovník. To, že vlastně sociální pracovníci jsou kovaní v tom, že nedělat přesně nic za klienta, nebo dělat věci v dohodě s ním, nebo jako ve jménu klienta, tak aby s tím samozřejmě on souhlasil, což vlastně v té zdravotnické jako rovině je to trošičku jiný. Takže i v tomhle tom jsme se trošku třeba nepotkávali, jsme tam měli v kafé nějakou diskuzi třeba právě s kolegama, s psychiatrama z Ondřejova, kdy vlastně jsme vysvětlovali nějaký náš systém, jak dáváme, podepisujeme s klientama souhlasy, jestli můžeme informovat třeba lékaře a tak. Tak to vím, že jako pro řadu těch psychiatrů bylo trošku jako nesrozumitelný vlastně, když přece se klientovi něco děje, tak přece zvednete telefon a voláte vy, jo, já s tím něco budu dělat nebo budu to vědět, jo. A tak tam to bylo trošku jako, my jsme se v tomhle tom vlastně nepotkávali a bylo to jako o tom najít ten kontext, kde se vlastně potkat můžeme, kde si můžeme nějakým způsobem přidat informace a pak si myslím, že zase bylo spoustu hezkých příkladů, kde třeba to zafungovalo i v tom, že jsme se s nějakým terapeutem třeba jenom volali jako na bázi opravdu nějaký poradenský spolupráce a i to třeba postačilo, že to nemuselo být konkrétně klient XY, děje se tohle, ale spíš jsme se třeba zeptali se vlastně na nějakou radu obecně, co fungovalo, ale myslím si, že taky ta spolupráce je běh na dlouhou trať i v souvislosti s nějakou vůbec reformou psychiatrické péče, v tom, jak vlastně je vnímaný zdravotník a jak je vnímaný od sociální pracovník nebo nějaký terapeut v rámci celé jako komplexní péče o lidi s duševním onemocněním. Takže to je jakoby taky, si myslím, téma dlouhodobý, který je na nějaký cestě. Já myslím, že na dobrý cestě, ale pořád ještě tam jako je dost práce. Peti, když jsi o tom vlastně mluvila, já jsi říkala, no i nějaký příklady, tak si říkám, jestli vás nenapadá nějaký příklad z té praxe vaší, zkušenost, kdy jste vyloženě třeba řešili nějakou krizi s klientem a třeba bylo jako nutnost zapojit psychiatra nebo někoho z zdravotnických služeb, jestli byste zkusili zapátrat nějakou třeba konkrétní situaci s klientem, kterou jste tady řešili v kavárně. No, tak jo, já si vybavuju situaci, kdy bylo zapotřebí do toho zapojit více složek a ta spolupráce, protože klient byl dekompenzovaný, dostal se do nějaké jako krize a potřebovali jsme to řešit poměrně rychle a s doktorem vlastně v tu dobu se to zase tak úplně nepovedlo. Myslím si, že to bylo hodně, hodně jakoby nechci to na to házet, ale myslím si, že to bylo právě zapříčiněním tou nedostupností toho doktora, což vlastně ale potom vedlo k tomu, že jsme si to mohli zpětně nějak jako říct znova, nastavit znova, co vlastně kdo v tom jak potřebuje. A tehdy jsme do toho zapojovali právě, nebo chtěli jsme právě do toho zapojit i krizový tým ondřejovský. A tam to taky vedlo k tomu, že jsme si to pak taky museli, vlastně ještě Mirku, ředitelku, jsme do toho zapojili, nebo do toho byla zapojena Péťa, do toho byla zapojena jako tehdy metodička, vlastně jsme do toho zapojili strašně moc lidí. Ale teďka zpětně si nejsem úplně jistá, jestli to jako bylo, jak to dělat jinak. Jako ta spolupráce je fajn, když se zahájí ještě předtím, než se něco stane. To bylo asi jako největší jako výstup z celého toho příběhu. A myslím si, že to, že se to tehdy úplně jako nepovedlo, tak jak
bychom si představili, představovali, nic se nestalo naštěstí, jenom to celý tým dost, stálo nás to hodně energie, ale myslím si, že jsme se z toho hodně naučili to dělat příště jinak. Tak jo. Zeptám se, s jakými zakázkami nejčastěji přicházeli klienti? Takže možná i uvidíme, jestli se ty zakázky nějakým způsobem vyvíjejí a měnějí v průběhu času, nebo jestli je to stále tak jako podobný. Já se pamatuju tak většinou, nebo dost často, ty klienti chodili s tím, že chtějí pracovat. Tak nejdřív jsme většinou zprvu klíčovali to, že jako nenastupují do práce, ale že nastupují do té pracovní rehabilitace. To většinou zabralo jo, jakoby, i jejich jakoby pochopení, ale teď jako tady budu pracovat za barem, je to práce, budu jakoby barman. Jsme k tomu přidávali vždycky ještě to B, že jako ano, je to práce, ale je to ta pracovní rehabilitace. Zároveň to znamená, že se budete potkávat s terapeutem a budete vlastně si o tom, jak se vám v té práci daří s někým jakoby povídat. Nebude to tak prostě, že nastoupíte a jste v té práci. A u některých klientů se k tomu pak přidružovaly ještě jakoby další věci, ať už se to týkalo teda přesně jejich zdravotního stavu nějak víc s tím pracovat, ať se to týkalo třeba bydlení, to bylo taky dost téma vlastně pro naše klienty. Takže ano, primárně většinou to byla ta zakázka práce versus pracovní rehabilitace a pak třeba i vztahy, co se taky to taky bylo jako velký téma. Nevím, jaká to byla proměna. No, myslím, že co se týče ještě toho chci pracovat, tak protože tam ještě taky zaznívalo vlastně chci zjistit jako na co mám v té práci. Jo, jakoby kolik, jako co zvládnu, jestli zvládnu chodit do té práce a nevím, xkrát týdně, nebo jako na jak dlouho, na kolik hodin jako zvládnu vlastně být v té práci a budu tam stát, takže jak to i zvládnu jako fyzicky, že i myslím, jakoby přeci jen ta práce je fyzicky náročná. A pak taky docela častý téma se týkalo právě komunikace, jo? Nějak jako naučit se komunikovat, jako to bylo docela zajímavé, že vlastně je jasný, že všichni komunikujeme, ale vlastně jako jak, nebo co zatím vlastně je, že to ještě bylo vždycky zajímavá práce to rozklíčovat, co vlastně kdo za tou komunikací vidí a vlastně čím to je, že tam vidí obtíž a co konkrétně vlastně v tom potřebuje. Takže hodně často vlastně se to i týkalo nějaký jakoby asertivity, jo? Jako naučit se nějak se zdravě vymezit, nějak vlastně se to i týkalo nějakého jako osobního bezpečí versus nějakého jako nebejt utáplej, ale umět se vlastně nevím, dotázat, co potřebuju, zařídit si, vyřídit si, co potřebuju. No. Vztahy, Já nevím, já přemýšlím právě, jestli se to nějak vyvíjelo a jak. Já mám pocit, že jo, ale nejsem vůbec schopná říct, čím to je. A mám pocit, že před lety, dejme tomu před 8 lety, tak klienti sem přicházeli spíše s takovými jako dílčími cíly, po typu naučit se tu a tu konkrétní věc, nevím, naučit se třeba točit pivo nebo pracovat jako za barem a postupně vlastně jsem, já jsem vždycky jako fascinovaně na to zírala, kolik je tady jako strašně cílevědomých lidí, kteří sem přijdou si pro něco získat a jak jsou fakt jako hodně nakoplí a jak si zatím hodně jdou, tak nevím, možná to bude tím, že jak se vlastně ta služba celkově jako víc profesionalizovala, možná i jsme byli víc srozumitelnější, možná už i časem, jak říkala Martina, vyjasnit si, jestli je to práce nebo rehabilitace, tak to vlastně už potom časem bylo jako srozumitelnější i třeba i ze strany té služby. Víc čitelnější, víc možná byli do toho partnersky jako pozvaní, že
No a ty zakázky, to tady hodně mluvila o tom Péťa, myslím, že hodně to vychází z toho, asi každý se dovede představit, jaký to je, když jsem prostě dlouho doma a nechodím do práce a najednou prostě jako neumím ráno vstávat, že jo, je to fakt jako problém a neumím vydržet 8 hodin v práci a vlastně s těma kolegama taky nevím, jak úplně mám mluvit a ještě vůbec co s tím šéfem, jak mluvit, no. Tak. Mě napadlo taky, jak jsi říkala ty, jak se to měnilo, ty zakázky u klientů, jestli to není tím, že jsme se taky naučili líp ptát, víš, nebo jako, jestli přesně jsme se jako nenaučili v tom jako líp chodit, jak vlastně přesně zjišťovat i to, co ten člověk potřebuje, no. Nezůstat u toho prvního, chci se naučit točit pivo, protože to je takový jako zjevný, že jo, do baru, tak jo. Se naučím točit pivo, ale jak vlastně za tím hledat ještě ty další věci. No. To asi ruku v ruce. A tak, jako kdybych měla doplnit z pozice terapeutky za ty 4,5 roku, co jsem tady strávila, tak mi teda opravdu přijde, že hodně aktuálnějším tématem se stala nemoc jako taková. Mm-hmm. Tím, že nevím taky, čím to úplně je, ale že jako klienti víc to přináší i jako nějakou zakázku, víc o tom chtějí mluvit, víc se o tom chtějí dozvědět a zdá se mi, že třeba v rámci schůzek je to určitě častější téma, než to třeba bylo na začátku. Ono je to vždycky dost o těch pracovnících, nebo taky to, jako. Taky určitě, no, nebo možná i tak jako o postavení ale, toho týmu, no. O tom naladění. Tak to. Tak jo. Jak jste vnímali roli rodiny klientů v rehabilitaci vašeho působení? Myslím, že, nebo co si tak pamatuju, tak jsme jakoby vlastně to přinášeli my k těm klientům, že by bylo třeba jako, když teda pominu maminky, který třeba byly ty jako hyperprotektivní, který by nejradši tady s tím svým dítětem, když byl v kavárně, tady byli celou dobu s ním a zase jsme museli tomu dávat mantinely, že prostě přece jen v té rehabilitaci je to jejich dítě. Tak si myslím, že jsme taky začínali přesně o tom mluvit, že by bylo fajn do toho tu rodinu vtahovat a hledali jsme ty formy jak. Protože jsme si říkali, tak ta rehabilitace je nějakou dobu, nebo je po nějakou dobu, je omezená časově. A pak vlastně, že cítili jsme jako důležitý to provazovat a vlastně mít nějakou formu, jak vlastně teda konzultovat nebo prostě předávat nějaké informace o té rehabilitaci a o tom našem klientovi i do té rodiny. A cítím, že to bylo tak jako fakt, že to bylo pár pokusů, že to bylo pár prostě nějakých schůzek, že Petra si vybavuju, podle mě měla jedny z prvních jakoby maminku, klienta na společný nějaký konzultaci. Ano, a že to spíš bylo teda, co já jsem tu začala. No já vím, jako, že to bylo téma hodně jako pro pracovní, že jsme furt jako si lámali hlavu, že jsme nějak, jako nějak tušili, že ta rodina je fakt hodně důležitá, když tam klient z rehabilitace s tou rodinou, se kterou žije, nebo je v nějakém užším kontaktu, tak je tam hodně důležitá, aby věděla, aby jeho blízcí věděli o nemoci, o tom, co se může stát, o tom, co ale naopak ten člověk jako může zase dokázat. A teda na druhou stranu si nejsem jistá, jestli nám to někdy úplně jako šlo. Snažili jsme se to nabízet poměrně pravidelně. Nevím, jestli o to byl úplně tak velký zájem. Jo, proběhly schůzky, když byl zájem ze strany kohokoliv, to mohlo přijít, jo, ale že by jich bylo nějak hodně. Tak si myslím, že jsme možná vycházeli z toho právě, že jako co chtěl, potřeboval klient. Že myslím, že řada klientů taky to měla, takže tady už jsem fakt jakoby v té práci a vlastně chci tady být sám za sebe, chci to dokázat nějak sám.
A zároveň ale zase byli klienti, kteří třeba k nám dovedl jejich, nevím, brácha, ségra nebo prostě někdo, nebo nějaký kamarád, takže tam myslím, že se nám docela i dařilo hodně, když tady byla vlastně Jana Janečková jako přímá terapeutka a vlastně vedla ty první pohovory s klienty a kde byla třeba i součástí takhle ta rodina nebo někdo z okolí toho klienta, tak vlastně nějakým způsobem už je zapojit a pracovat s nima od začátku. Že vlastně nečekat až na tu jako krizi, až když se něco jako stane, ale vlastně spolupracovat s tím člověkem hnedka od začátku, že to se myslím potom docela dařilo, když se už takhle někdo chytil jako na začátku nebo byl u toho začátku, tak nějakým způsobem jako tam nestratit tu nit a případně s ním nějaký kontakt. Myslím si, že jednou se to určitě u nějakého klienta docela právě s jeho bratrem podařilo v rámci pak nějaký krize s ním docela dobře spolupracovat. Ale no, jak říká Pípa, no, je to jako taky téma asi, jak se zdravotníka má, tak myslím si, že taky pomáhali určitě nějaký další a další vzdělávání pro pracovníky vlastně, jak s celým tím systémem okolí klienta pracovat, protože myslím si, že i hraje roli to, že většina vlastně pracovníků v týmech jsou mladí lidi, kteří sami nemají děti. Takže to taky vnímání třeba těch maminek je potom úplně jiný, si myslím, když člověk jako nemá to své dítě, než když potom se na to třeba i formou aspoň nějaký zážitkový jako zážitkovýho workshopu nebo vzdělávání podívá i z té druhé strany. Já si myslím, že to nám třeba taky hodně pomáhalo jako v průběhu té spolupráce vidět to jinak. Chci se zeptám, jestli jste během svého působení zaznamenali nějaký vývoj služby? To dlouho, ale co já si pamatuju, tak téma, na kterém jsme dost pracovali s celým terapeutickým týmem, byly přechody klientů vlastně mezi jednotlivýma stupněma rehabilitace, tak jak byl tenkrát jakoby nastavený, jakoby jasnější vymezení, aby jsme tomu líp rozuměli my i klienti, protože tak myslím, že o tom mluvila Pípa, to, jak se pak zrušily teda ty večerní směny, zase byly, že na večerní směny chodili lidi až v nějakém stupni rehabilitace a vlastně jsme třeba zjistili, že jsme někdy na ty večerní směny poslali lidi, kteří ještě nebyli v té rehabilitaci tak daleko, aby to pro ně nebylo zátěžové. Takže vlastně to nás třeba vedlo k revizi těch stupňů a bavení se o tom vlastně teda, jaká ta doba strávená v kavárně, jaký má mít fáze a jak je dokážeme poznat a vyhodnotit tak, aby ten člověk prošel tou rehabilitací jako nejlíp, co může. Mm-hmm. Okay. Mně napadá možná, že ruku v ruce vlastně i s těma stupněma jsme dosladili nějaký pravidla, které by byly taky jakoby srozumitelné pro obě strany, jak pro teda pracovníky a byly pro pracovníky nějakou oporou. A srozumitelný a důležitý nějak i a učící pro klienty. A v tom myslím, že jsme tak jako hodně lavírovali, že jsme to tak jako tunili, až jsme to vytunili, takže to bylo až moc jako na hraně a začali nám propadávat třeba klienti, kteří to úplně nezvládali nebo byli prostě trošku ještě v jiné fázi. Takže jsme museli udělat jako krok zpátky a nějakou revizí se vlastně dostat k tomu, že ty pravidla taky musíme nějak rozvrstvit podle toho, jaký vlastně potřeby ty klienti mají jako vzhledem k nějakému svýmu zdravotnímu stavu nebo prostě v jaký fázi vlastně rehabilitace jsou. Takže taky to nějak vlastně posunout ten práh, který jsme vlastně nějak hodně jako zvedli těma pravidlema i zase zpátky trošku dolů, aby nám nepropadávali ty klienti, kteří vlastně ten trénink potřebují, byli tady vlastně jako správně, ale potřebovali ještě nějakou jakoby měkčí ruku, když to tak řeknu. A zase, aby to bylo dostatečně motivační a už se to co nejvíc blížilo jakoby normálnímu zaměstnání pro ty klienty, kteří už zase jakoby ty dovednosti měli. Hodně se to týkalo právě třeba jako
pozdních příchodů nebo omlouvání se do práce, což je prostě jedna z velmi důležitých dovedností, kterou si člověk, který chodí do práce nebo kamkoliv za nějakou povinností, prostě musí mít. Takže to si pamatuju, že byl takový docela velký téma. A myslím si, že se to docela jako posunulo a nevím, jestli to pak mělo ještě nějaký další průběh. Jo, jako já na to navážu, protože mě to taky napadlo, nějaké jako rozevření náruče jsem chtěla říct, to je taky blbý, prostě, jak se to říká, no, že prostě jsme se snažili být jako pro širší spektrum lidí, abychom mohli nabídnout vlastně lidem, i co jsou na začátku nemoci, nebo i lidem, kteří třeba už mají vyšší věk a už třeba nemají ambice se úplně jako vrátit do nějaké jako náročné práce, tak myslím, že s velkým vývojem prošla úklidová dílna, která vlastně jako přidružená ke kavárně, no, nějaký jakoby individuálnější přístup. I jsme se hodně bavili o diagnózách. Že jestli je to fakt jenom pro lidi, kteří mají nějaké jako psychotické onemocnění nebo nějaké afektivní poruchy, a nebo jsme vlastně nabízíme služby i lidem, kteří třeba mají nějakou zkušenost ze závislostí, samozřejmě jako spojenou s duševním onemocněním. Teda. To byl asi další takový jako vývoj, že jo? No, jsme tak nějak jako vždycky se snažili trošku čerpat i nějakou inspiraci ze zahraničí, přesně jak jako třeba spolupracovat se zdravotnickýma organizacemi, jak rozšířit si tu cílovku a to do, a jak do toho víc vtáhnout a předat odpovědnost právě jako klientovi. A možná jak právě otvírat i ty témata adiktologický, jo, jako návykových látek, což jakoby, že se nám uvozovkách jakoby stalo, že jsme tady jenom měli víc klientů s tématem návykových látek a taky otázka byla, jestli teda předtím nebyli, anebo najednou se jako umíme víc ptát a víc se dozvídáme. A takže jsme taky, to bylo jako velký téma, dozdělat se nějak v tomhletom tématu a umět s tím líp pracovat, tak abychom v tomhle mohli být klientům taky nějakýma jako partnerami, aby se s náma o tom dokázali bavit a dokázali jsme jim v tom nějak pomoct nebo případně i spolupracovat s nějakou rekreační službou. Slyším, jak jste hezky popsali ty začátky a od toho, že teda současná situace je taková, že v podstatě máme tu nůžku už úplně rozevřený a bereme klienty, jako, že stačí diagnóza duševní onemocnění, co znamená, objevují se už i klienti s depresí, případně i nějaký úzkosti a podobně, takže už teď úplně zase něčem jako nový pro ten tým. Tak jo, čas se nám pomalu nachyluje, já budu mít poslední otázku na vás, protože my jsme hodně teď vás vyčerpali v tom, co byste přinášeli do kafe a co všechno se tady událo. Já bych se ještě zeptala, jestli byste zkusili, co vám osobně či profesně ten pobyt na tu pozici toho vedoucího tady v kavárně vlastně přinesl. Myslím, že spoustu věcí, přesně to, že jsem se jako naučila a pochopila, jakým způsobem funguje propojení jakoby těch sociálních služeb ještě třeba právě s tím provozem. Vůbec pro mě vlastně jako tato pozice jako otevřela tu klientskou skupinu jako lidé s duševním onemocněním, protože jsem předtím jako profesně dělala trochu něco jiného, jinou ohroženou skupinu. Myslím, že fakt doteďka na kafe strašně jako ráda vzpomínám, je to v něčem jako srdcovka, prostě bylo to úplně jako báječný. Myslím, že to přišlo v čas, kdy mělo a obohatilo mě to profesně i osobně tak, jak to mělo. No, mě to asi jako naučilo, nebo aspoň z části, mě to naučilo jako myslet víc koncepčně, víc jako přemýšlet jako o tématech nejenom z mýho pohledu nebo z pohledu jako pracovníka, ale i vlastně od tématu nějak komplexně, jak se to vyvíjí, jak se to bude vyvíjet dál a
kam vlastně to všechno jako směřovat, jak do toho zapojit ostatní. A taky jsem se konečně naučila dělat třeba rozpočet, který dělám teďka doma. No, jako byla to zkušenost strašně veliká, jako. No, takže a moc milá. No tak pro mě asi kafe taky jako je a bude vždycky srdcovka. Takže to bylo místo, kam člověk prostě nešel do práce, ale vlastně tak jako za smysluplně stráveným dnem s fajn lidma. Že jsem měla štěstí na to, že jsem vlastně mohla být v týmu a mohla jsem vést lidi, kteří byli silné osobnosti a který mě hodně naučili. Takže pro mě vlastně to bylo opravdu velká škola jakoby, a pokora vést, snažila jsem se to dělat s pokorou vést lidi tak, aby to bylo jakoby nějak přínosný pro ten projekt a zároveň, aby jsme každý tam měli nějaký prostor pro sebe. Nevím, nakolik se mi to dařilo, to bych asi musela právě tady pípa odnotit, ale každopádně tohle mě to asi nejvíc jako naučilo nějak těžit z toho, co každý v sobě nese a přetavit to něco, co ten projekt potřebuje. Já hrozně moc díky za vyčerpávající odpovědi, to, že jste tady s námi dneska byli. Moc děkuji i všem zúčastněným, co se přišli poslechnout. A máme ještě 5-10 minutek na případné otázky, co by vás napadalo. Jaký vlastně může mít dopad na Green Doors jako instituce, která prostě provádí takovou a takovou činnost. Tak. Já mám nevím, moc ne. No. Já to zkusím vykopnout nějak. Já jsem teďka rok na mateřský, takže to rok nesleduju. Ale předtím jsem si dost často kladla otázku přesně jako vy. Kam se má Green Doors, kde se má chytnout, kam se má zapojit. Mluví se o vzniku center duševního zdraví. Já si to představuju tak, že bychom se mohli stát součástí nějakého jakoby většího celku a ty služby doplnit, aby ta vlastně ta komunitní péče byla víc provázaná a my jako Green Doors bychom tam hráli tu roli v té práci, jako v té. Čelné reformy doktor Holý, tak ten právě jako jedním z hlavních principů, který podazňoval, byla provázanost systému. A není prostě, je samozřejmě výborný, když se zlepší léčba nebo hospitalizovaných a dlouhodobě nemocných. Ten hlavní cíl musí být teda to lepšímu toho života. No, to určitě jo. Já myslím, že to hodně taky jako stojí na nějakých osobních vazbách, jakoby na tom jako potkávat se mezi sebou, právě jakoby zdravotnická a komunitní péče, že dokud tam jako jsou anonymní lidi, kteří se moc neznají a mají v rámci nějaké reformy něco nařízeno, tak to nikdy nemůže fungovat. Ve chvíli, kdy to budou lidi, kteří se nějak znají, nějak se potkávají a mají vůli společnou vést nějaký dialog a nějakou spolupráci, tak si myslím, že to prostě nějak jako chce čas, aby to organicky vzniklo a nějak si to sedlo, že to asi nejde úplně umyslet dopředu a nějak to jako technicky nastavit. Pokud tam nebude jako vůle těch konkrétních lidí, kteří tam zrovna v tu chvíli jsou na těch pozicích. No.
potom to ale... není jenom držky, ale může, že je to ty setkání těch jednotlivých městech už za ty poslední roky vzniklou. Takže je to strašně jako především strašně Určitě. Já jsem se zeptal všech těch vedoucích, jestli tady dorazil na nějaký limit, že by tady chtěli něco jako jinak a ono to nešlo. Ve smyslu, ještě bych chtěla větší jako zahrádku, nebo chtěla bych, aby tady měla něco jako vedle. Nejde jako šťastně spokojený klienty, jo? Jestli tady něco takhle narazili, co byste si přáli, aby kafe na půl prostě mohlo být a bylo, aby to už těžší. Co já si pamatuju, tak jsme vždycky jakoby řešili to, že jsme nemohli si jen tak udělat prostě venkovní akci, kdy jsme chtěli, která by prostě znamenala, že přijde víc lidí, bude to zase prostě, ať už jako na tržbách se to pozná, tak vlastně jakoby lepší destigmatizace, protože prostě prostor není na rušení prostě nočního klidu a tak, takže tohle si pamatuju, že vždycky byla škoda, když byla třeba zajímavá prostě akce kapela a měli jsme jakoby tohle omezení, tak jako to mě třeba jako štvalo, že prostě to nešlo udělat úplně tak, jak bychom jako chtěli. Jo, no, přesně. Tady je obtíž s tím pozemkem, jednak pozemek pod kavárnou, ještě zatím není náš a i vedle kavárny, takže tam neustále, když jsme chtěli něco jako rozšiřovat, tak neustále nějak jako povolení vyběhávat. Teď něco je města, něco je státu. A, takže to bylo docela jako náročné. No a pak samozřejmě ten prostor té kavárny jako není jako nafukovací. Já jsem chtěla bazén na střeše a to neprošlo. Všichni tam chtějí nějaký jako... Ne, to by bylo jako privátní. Pro terapeuty. To bylo, ano, to bylo wellness benefit. Pro pracovníky, no. Já vím, že když Radek začal mít děti provozní, takže hrozně chtěl pískoviště a dětské hřiště vedle kavárny. A taky to neprošlo, protože prostě prioritnější byly místa na sezení pro zákazníky. Takže jinak tady by bylo asi pískoviště. Třeba bude. Zde tam mě napadalo spousta otázek, všechno, co jste říkal, já nemůžu se na všechno zeptat, ale zajímalo by mě, když jste přijali toho provozníka, nakolik teďka zbylo vám jako tý provozní činnosti nebo tý práce nebo záka, asi vůbec nějaká, jak vám zbylo, nebo jestli děláte čistě do rehabilitaci. Já nevím, jak je to teď. To by asi odpověděl současný vedoucí, ale třeba za mě, to vlastně bylo ještě loni, tak to bylo tak, že já jsem měla na starosti třeba jakoby přesně jako sestavování a držení rozpočtu, ale ty provozní věci už bylo fakt čistě na provozákovi a jeho asistentovi Pavlovi, který spolu tvoří skvělý tým sehraný a vlastně mají na starosti i barmanský tým, který s tím provozem taky hodně pomáhá. No, takže ten vedoucí potom už tam tolik práce nemá, ale třeba spolu se podílí na nějakých jakoby akcích kulturních a no a jakoby dělám mu nějakou jako podporu, no, personální, nebo jak to říct, a lidskou. Spíš ne, terapeuti jsou sociální pracovníci kvalifikací, ale za barem taky pracují vlastně, jasně. Jo, ano, pardon, to já jsem to blbě pochopila, ano, pracují taky za barem, ale jsou tam spíš jako výpomoc nebo jako nějaká jako jistota v uvozovkách. No, když je potřeba, když je jako náročná směna, tak se taky musí zapojit do práce nebo do klidu, WC a tak všeho. Sí, sí, sí.
máte nějak zjištěno, nebo jestli sledujete, kolik lidí od vás se dostane ještě na otevřený trh, jestli jste o tom jmenuje, teda to jsou vaše, jestli nějak sledujete, nebo máte takovou zkušenost, jako já, že se ty lidi spíš točí v těch službách, jako Myslím, že ty nejaktuálnější data by mohla mít Luc? No nejaktuálnější data, myslím, že i jako pro nás je stále trošku téma, jak tyhle ty data úplně sbírat. Že my o klientech většinou víme maximálně ještě tak rok po ukončení rehabilitace. My nějak voláme v rámci nějakých statistických dotazníků, i tam už ta úspěšnost, že dovoláme se třeba polovině, takže tam já bych třeba řekla, že vím, že jsme měli takový hezký období loni na podzim, kdy jsme si opravdu říkali, že v podstatě asi z 15 lidí, co jako kavárnou ten rok prošli, tak víme, že asi 14 prostě jako mělo práci na otevřeném trhu. Jo, že různě se uchytili. Nemáme pak úplně aktuální informace, jak třeba se udržejí dlouho, jak se to daří. Ale určitě to, že jakoby i teď mi přijde, že třeba je víc klientů, co přímo jako třeba končí rehabilitaci předčasně, protože přijdou s tím, že byl jsem na pohovoru, získal jsem práci, odcházejí narychlo, je. No. Ale stále asi teď máme, myslím si, že teď jako hodně metodicky řešíme, jak to získávat, co nejlépe je to v nějakým strategickým plánu na další období, jak fakt mít ty informace jakoby co nejaktuálnější a nejpřesnější. Zároveň se to ale tím neměříš, jo? Určitě ne jako úspěšnost služby, ale jako je pravda, že často se na to jako lidi tak tém, spíš pro tu představu. Jo. My jako říkáme, že už jenom ta zkušenost jako na tom otevřeném trhu práce je jako skvělá. Někdy spíš si myslím, že je trošku téma vůbec, aby ten klient dostal tu odvahu do toho vůbec jít. Protože to prostě není sranda. Vůbec jako projít tím martýriem toho hledání té práce, což si myslím, že jako pro zdravýho člověka není vůbec jednoduchý v dnešní době. Tak vůbec to, že aspoň i když třeba na kratší dobu to zkusí, je jako skvělý. Je to obrovský posun. Taky ještě bych možná doplnila, že jakoby úspěšnost té služby nebo bez té rehabilitace není jenom v tom jako konečním čísle, jestli ten klient je nebo není na otevřeném trhu práce, protože ne pro každého klienta to je úplně ten cíl, že prostě někdo, pro někoho může být jako důležitá ta zkušenost i toho, že ještě se vlastně na to necítím, jít na otevřený trh práce, ale jakoby můžu si tady naučit nějaké dovednosti, které můžu třeba uplatnit jakoby v dalším stupni rehabilitace někde jinde. Jo, nebo si zjistí, že třeba kafe je ještě pro ně jakoby příliš vysoký práh a jde třeba do jakoby nižšího prahu rehabilitace, třeba právě do páté kolony. Jo, čili i tahle zkušenost jako by může být jako důležitá a smysluplná. Jo, nebo získat nějaké dovednosti, které potom budou jako rozšiřovat někde jinde. Ale myslím si, že jako celkově za těch jako x let se zhruba teda ten rok jakoby po ukončení dařilo, myslím, jako minimálně 50-60% klientů se někde jakoby uplatnit, buď teda jako na otevřeném trhu práce nebo v nějaký jakoby další třeba mírně nějak chráněný práci, nebo být nějaký sociální firmy nebo jo, sociální podniky. Takže, další otázky nejsou, tak já ještě jednou moc všem děkuju. Aktuální informace jsou, že do 4 hodin je pauza a pak teda pokračuje diskuze bíru ve stanu venku. Děkujeme za moderování.